hora je. Ale teď jsem dostal nějakou roli, tak docela tam zase byli hrát. Oni se tam drží, oni už je jasný. Brzo bylo týhle škoda, že odešel. To byl jeden bodin, nebo Honzo. Ještě vlastně tady taky není ta od Honza, jak se jmenuje. To mám těch Martín. Vyhodil jsem. Panouši, nevím, nevím. Jo, já jsem se přiblížil k něčemu, jo, on vás tady natáčí. Jak se jmenuje od Honzara? Ove, tam jsem já! Co se jmenuje od Honzara? Hlaváčová. Hlaváčová. Taky nemocná, ale je nemocná taky. Já jsem, ale ještě tam. A od mě je ve foru Adamovská. Adamovská ve foru hodně. No, to už je starší, no, ale není ještě tolika, že jo. Pojď se oblíct, ale je už moc. Co je to? Jde se oblíkat tam. Co je to? To je normální, nezbudou ti to, to je strašný. Tak se tam divo, to oblíká. To nevadí, jak si tam sedí na chvíli. Nemá spěch, tak? Ty pomáš oblíbený. Takže co dělá Honzo? Co je oblíbený? Herečky. Co? Herce. Ale já mě herci mu zajímalo. S Kašem. Honzi, pojď se oblíkat. Ty osobně. Ty se tam říkám, že jsem oblíkat si. Nejdu. Já jsem tady nehučil. Ty ale babička, jestli po něj přijde, tebe kouká. Ne, to není, to jsou moc dlouhý. No tak už to trochu těch lidí. No, já to stopnu.